Hledáte místo, kde si můžete užít klid, zahradu, chatu? Nebo chcete hned začít stavět rodinný dům? V Pišilích mám pro vás pozemek, který má velikost rovných 700 m2 a nabízí několik variant využití. Chatu můžete využít k rekreaci nebo zde postavit vlastní rodinný dům až o 2 nadzemních podlaží do 100 m2 zastavěné plochy. Velkou výhodou je, že důležité už je připravené. Na pozemku jsou k dispozici voda, elektřina i kanalizace. A na vás tak zůstává ta příjemnější část – vymyslet, jaký dům byste si tady postavili. A proč právě Pišily? Malé město s příjemnou atmosférou, dobrou dostupností a občanskou vybaveností a okolím, které láká k procházkám, odpočinku i rodinnému životu. To vše jen 10 km od Benešova a 23 km na okraj Prahy. Pišily, místo, kde se sen o vašem domově může stát realitou. Ozvěte se mi, přijďte do Pišel, budu se na vás těšit.